Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 11, cvičení 1, přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tak já si tu tabulku nejdříve prohlédnu zaokrouhleno na ačtu desítky, stovky, tisíce, desetitisíce, tisíce a to budu zaokrouhlovat jo. V každém sloupečku tohleto číslo a zaokrouhlím ho postupně na desítky, stovky, tisíce a tak dále. Bezva. No a já bych si mohl. Pomoci. Na předešlé stránce jsem viděl takovou šikovnou tabulku za okrouhlování souhrn, tak já ji na to využiju. Tak, jdeme. 546 187 zaokrouhlit na desítky. Tak, já se podívám do té tabulky. Tady je při zaokrouhlování na desítky a je to nasměrováno na jednotku. Takže já, když chci na desítky zajímat, mě bude tady ta jednotka 1 až 4. Budu zaokrouhlovat dolů, tak to tady je sedmička, to patří na 5 až 9, čili nahoru k vyšší desíce. Takže to bude 546 tisíc. 100 a nahoru zaokrouhleno 90. Kdyby tady byla. Celá desítka, 546 180, tak to by se, celá desítka se neměnila. Jdeme dál. Stovky. Při zaokrouhlování na stovky, teď se podívám, co mě zajímá. Mě zajímá desítka. A zase je tady 0 až 4 dolů, 5 až 9 nahoru. Co tady mám? Mám tady osmičku, čili nahoru, k nejbližší celé stovce, když je to na stovky, takže 546 tisíc, osmička nahoru 200. Tak, jdeme dál na tisíce. Při zaokrouhlování na tisíce, podívám se, na který řád mi to ukazuje. Ukazuje mi to na stovky. A to tady mám jedničku a to patří sem, 0 až 4, zaokrouhlujeme dolů. Takže k nejbližšímu celému nižšímu tisíci, takže to je 546, tisíc. Dobře, desetitisíce na, a to mě zajímají tisíce, takže tady mám šestku, pět až devět nahoru, takže šestka tam patří nahoru k nejbližšímu deseti tisíci, který je nad, to je pět, pětset padesát tisíc, tak a už se blížíme do finále. Na 100 tisíce nás zajímají 10 tisíce. Tady máme čtyřku, čtyřku víme, že zaokrouhlujeme dolů, takže to bude nejbližší celý 100 tisíc, pod je 500 tisíc. Tak doufejme, že to mám správně. Vy si teďka přerušte video. Já vám tady nechám tuhle tu tabulku, aby vám pomohla. No a vy si vyberte třeba nějaký sloupeček nebo víc sloupečku. Zaokrouhlete postupně na desítky, stovky, tisíce, desetitisíce a statisíce. No a potom si to video znovu puste a já vám ukážu řešení. Tak, kdo si poctivě vybral sloupeček, zaokrouhlil, tak se teďka dočká řešení. Já ještě než ho ukážu, tak, bych byl docela, tak jsem docela zvědavý, co jste udělali s tím F. -kem. 62 na desítky, to je v pohodě. Dvojku zaokrouhluji dolů, 60. 62 na stovky, 6. tu zaokrouhluji nahoru, 100. Ale na tisíce. Tady nic není. Jak se to udělá? No když tady nic není, tak to je vlastně nula, tu zaokrouhluju dolů a celé tisíce, no to je nula, to samé celé desetitisíce také nula a celé sta tisíce také nula. Takže 62 zaokrouhleno na tisíc rovná se přibližně nula, rovná se přibližně nula na desetitisíce i na 100 tisíce. Tak, teď to slíbené řešení. Tak, podíváme se, ano, ten poslední sloupeček mám dobře a teďka tady. Tak, já to ještě zkontroluji. Bezvadný. Tak, teďka vám dám chvíli čas, abyste se mohli podívat na ty své sloupečky. Zkontrolovat to a pokud v nich nemáte žádné chyby, tak já si myslím, že už ovládáte zaokrouhlování na desítky, stovky, tisíce, desetitisíce i sta tisíce.